Základním prvkem CNC plotru jsou motory. Já jsem použil krokový motor, který byl řízen driverem A3967, který dále byl řízen Arduinem Uno. Celý CNC plotr je vyroben z Merkuru, nebudu se zde zabývat jeho stavbou jako takovou, ale spíše oživením. Pro posun jsem použil tyto pásky s řemenicemi. Nejprve jsem použil dvě osy pouze. Je vidět zapojení jednotlivých driverů s Arduinem. Arduino komunikuje s počítačem pomocí Kerbal kontroleru, kde stačí pouze gram nahrát do Arduina a dále už vše komunikuje. Kerbal kontroleru je potřeba nastavit výchozí komunikační port, který zjistíte po připojení Arduina ve správce zařízení. První pokusy byly nepříliš zdařilé, kde jsem zjišťoval, jak nastavit meze nebo kroky jednotlivé. Tyto kroky se nastavují tím, že do konzole GRB kontroleru zadáte $0 a zadáte kroky, které jsou potřeba pro posunutí o 1 mm. Dále jsem zde nastavoval rychlost, ta se nastaví $5 a zrychlení to odpovídá $8. Po tomto nastavení je vidět, že se tisknutí zlepšilo, nicméně nebylo příliš dokonalé a z toho jsem usoudil, že tyto převodové pásy nejsou příliš dobré a zkusil jsem předělat na závitové tyče. Po tomto zadělání se museli opět přenastavit kroky na milimetr, jelikož se změnil poměr. A také jsem musel předělat samozřejmě konstrukci. Nyní je vidět, že se závitovými tyčemi je opravdu tisknutí jednodušší. Je vidět, že jsem neměl správně nastavenou ještě podložku, tudíž osu Z, kterou zde ještě neovládám, ale na dalším záběru vidíte, že již ano. A nebyla zcela vodorovná, tudíž jsou zde světlejší a tmavší místa. Většinu částí CNC plotu jsem zakoupil na AliExpressu a na jednotlivé díly vám dám odkaz do popisku. V GRB kontroleru můžete vidět aktuální stav, kde se nachází tisk neboli fixa. Následně jsem začal používat ještě jinačí software Universal Gecko Sender, který měl více možností nastavení a byl pro moji práci lepší. Je zde vidět, že mám špatně nastavenou ještě osu. Po přidání této plastové podložky jsem ji nezměnil a pixel příliš tlačí na papír a ten se mačká. Nicméně takto už tento CNC plotter je téměř hotový a dal by se použít jako CNCčko při přidělání nějaké menší vrtačky nebo frézy. Tak na konci videa můžete ještě vidět celkovou cenu, nakolik mě vyšlo stavba tohoto CNC plotru a děkuji za shlédnutí. Nyní celkem.